Ne, počkej, počkej. Teď tě vítám u nového videa. Dneska si zasoutěžíme. Je to konečně tady. Konečně, konečně. No, já vám chci hrozně poděkovat za 200 odběratelů. Momentálně už je tam 210. Jste fakt neskutečný, jste crazy. Děkuju za podporu. Jelikož jsem vám nedal nic speciálního, žádný speciální video a nic podobného za 100 odběratelů, tak vám dávám za 200. Takže, doufám, že mě dobře slyšíte. Doufám, že mě dobře vidíte. Ale řekl jsem si, že tohle video vám chci natočit nějak líp, než sedět v autě za volantem. A já už to nebudu okecávat. Dneska je tady dlouho očekávaná soutěž a je asi na čase říct, o co budeme soutěžit. Budou to konkrétně dvě ceny a vy se fakt máte na co těšit. Já už tady v rukou držím dva produkty ze sortimentu obchodu kusáky.cz, který mě sponzorují. Já děkuju, že nakupujete přes můj slevový kód Ondra10, ale dnešní soutěž jde naprosto z mojí kapsy. Budou dvě výhry a budou dva výherci. Takže o co dneska soutěžíme? Jako první a hlavní věc je Smells Like PR Grip and Drip čpavek. Je to momentálně můj úplně nejoblíbenější čpavek a máte ho tady úplně novej. Do soutěže ho dám tak, že vám ho ještě vzadu podepíšu. Teďka ho ještě podepsaný nemám, ale vám přijde podepsaný. To je teda první výhra a druhá výhra je tady můj už použitej, ale použitej asi třikrát, takže je v podstatě úplně novej. A jestli jste viděli můj tier list čpavků. Měl on je takový mentol. Je teda, ty píčo. Je teda silný jak svině, já jsem ho použil jenom párkrát. Tak víte, o který se konkrétně jedná. Je to ten mentol cold. Je to prostě ten mentolovej. A jak víte, já jsem ve videu říkal, že já pro ní nemám využití, takže ho dávám do soutěže. Upřímně ve videu jsem o něm mluvil, jakože není úplně nejlepší, ale není špatný, jenom prostě znám mnohem lepší. A i proto jsem vám vlastně do soutěže objednal Grip and Drip, který máte úplně novej. A jak říkám, tenhle ten je v podstatě taky úplně novej. Použil jsem ho třikrát. Třikrát je úplně novej. Toho zvuku se nebojte, jsou tam prostě kousky té soli a to je v pohodě. No a já vám to nebudu nějak víc okecávat, nechci tady natáčet soutěž na 10 minut. Takže pravidla soutěže jsou naprosto hrozně úplně jednoduchý. Hele, napíšete mi komentář, co za sport děláte. Chci vědět, koho tady mám, chci znát svoji komunitu, chci, abyste mi napsali, jestli děláte powerlifting, jestli jste strongmani, jestli vzpíráte, jestli děláte crossfit, to mi tam nepište. A napíšete mi prostě komentář, co za sport děláte. Může to být i mimo cvičení. Samozřejmě si myslím, že tady mám většinu lidí, co cvičejí, takže napište mi prostě, jaký sport děláte. Pokud cvičíte, tak prostě jestli jste trojbojář, jestli jste vzpěrač a podobně. A rovnou do toho stejného komentáře mi napište váš Instagram, napište mi vaše jméno na Instagramu, kde vás budu v případě výhry kontaktovat. Takže vy jediný co, tak mi napíšete komentář, kde mi napíšete váš sport, napíšete mi váš Instagram. A přesně za týden, dneska je sobota, video vychází přesně ve 12.00, takže já přesně za týden v sobotu, nevím jak je to datum, to máte teďka na obrazovce, ale přesně příští sobotu, přesně za týden ve 12.00 budu na svém Instagramu vybírat randomizérem, dám prostě vaše jména do randomizéru, nebudu vybírat já osobně, ale bude to úplně random. Vyberu dva výherce. První výherce, který ho vylosuju, vyhraje, jak už jsem říkal, Grip and Rip, čpavek, a druhý výherce vyhraje Colt. On to není Colt, je to prostě mentol. Takže to je úplně všechno pro dnešek. Takhle jednoduchá ta soutěž pro vás je. Doufám, že vyhraje ten, kdo fakt čpavek užije. Doufám, že budete mít radost a doufám, že vám dobře poslouží. Samozřejmě vás budu kontaktovat i přes komentář, že vám odpovím na komentář v případě, že vyhrajete. Ale samozřejmě sledujte můj Instagram, protože tam to budu vyhlašovat a hned na to vám napíšu komentář. Teda takový menší pravidlo soutěže je, že až se spojíme na Instagramu, tak mě to musíte sledovat. Ale to je úplně to nejmenší samozřejmě, protože věřím, že všichni, kdo se zapojí do soutěže, stejně sledují moje videa, protože bavějí a znají mě a líbí se jim moje tvorba a podobně. A jsem rád, že pro vás můžu dělat soutěž. Kdo ví, třeba bude brzo další. Řeknu kdy, ale určitě bude další soutěž. A jak říkám, možná to bude brzo. Toť vše k dnešní soutěži.
Já vám držím palce, ať vyhrajete a vidíme se u dalšího videa někdy příště. Zatím čus.